Čtvrtým finalistou soutěže Podnikatel roku 2012 České republiky je František Piškanin, opět společnost s ručením omezeným. A opět se pustíme v zetku. Především odpověď na otázku, která se jmenuje, dá se v Čechách podnikat, no když je myšlenka, když je vize, nepotřebuješ ani klauze, ani privatizaci a můžeš začít na zelený louce. No a Hopík začal s nějakou myšlenkou, to znamená především, a to je to důležité, měl vizi, měl myšlenku, ale měl odvahu se rozhodnout, no a měl také trochu štěstí. Jak obchodního, tak především na lidi. Protože bez těch lidí neuděláte nic. Jsme v Praze, jsme v Jažlovicích, jsme na lávce, která propojuje první a druhou etapu výstavby tady v Praze. Tedy první etapa znamená, měl jsem myšlenku, měl jsem odvahu, udělal jsem rozhodnutí. Druhá etapa říká, on má štěstí, má i lidi, protože firma je o lidech. A s lidmi jsme to odrazili, že jsme vlastně udělali druhou etapu. A lávka je vlastně spojení a odrazení se. Tedy Hopi je odpověď na to, že se dá v Čechách začít, dá se začít prací, dá se začít tím, že si dáte jako kredo, chráním své jméno, nade všechno. A potom věřím sám sobě a jdu za svým cílem. To není tak jednoduché, jak se to říká. Patnáct let Hopi. Tedy vidíte, že to není o tom, co dostaneš, když se znova rozsvítí po zhasnutí. Ale je to myšlenka na půdě, s krumpáčem, s lopatou, od nuly, až sem do té Prahy, to je v Maďarsku. Každopádně jsme nějak začali v malém a říkalo se logistika, no to je, tady naložíš, někam to odvezeš. A tady vidíte, že to je úplně o něčem jiném. Je to především o odvaze nainvestovat do IT, software, informace v čase, manipulační technika, moderní sklady, klimatizované sklady, mrazírny, chladírny. No a pak samozřejmě rozjet se a říct si, chci-li konkurovat, pak musím mít odvahu se odrazit z české kotliny a jít do světa, tedy expandovat. No jestli něco Hopíci mají, co mě motivuje, tak to je to, že jsou nezničitelní, že jsou pokorní, pracovití a kmen existuje dodnes. A já říkám, kéž by Hopíci byli tak dobrý, aby měli tak dlouhý život jako kmen Indiánů. Tady třeba se vidíme zrovna takovou figurku, která je trošičku, toto je jejich tradice. To je přímo Hopi? To je Hopi. Ano. Tedy, teď kdo je větší? My jsme s panem Františkem Piškaninem sousedi. On je ve vedlejší vesnici. Máme tam každý domeček. Ten můj vypadá jako chlívek proti tomu, co má pan Piškanin. Tak, gratuluju. A už se chystám. Dobrý večer. Dobrý večer. Snížšího nemůže být, se znovu potkat. Ano, moc hezký. Moc hezký musím říct, že pan František Piškanin se taky zasloužil o nově omítnutou faru ve Stanovicích a kostel. To je bohulibé. Dneska
Takový uplateček nahoru, no. Ne, každý nám za to děkuje, že? Ale já jo, vypadá to krásně. Kolik vy máte těch kamionů teď, Františku? Asi 460 tady v Čechách. Kolik on tak ten kamion může měřit? Jak to může být dlouhé? Tak 12 metrů. A v této chvíli už poprosím, aby pan primátor přečetl to jméno, na které čekáme nejvíc. Kdo se stává podnikatelem roku 2012? Tak já už to vím, ještě ne, ale vítězem a držitelem titulu podnikatel roku 2012 České republiky se stává František Piškanin, Hopi SRO. František Piškanin, společnost do Hopi, se stává letošním vítězem soutěže podnikatel roku, ovšem za rok 2012 přirozeně. Tak a je čas, až se dofotíme, aby nám vítěz řekl něco ke svým pocitům. Takže poprosím pana Františka Piškanina o pár slov. Určitě. Pocity jsou samozřejmě krásné, ale dovolte mi, abych začal tím, že musím s obrovskou úctou, respektem a uznáním pogratulovat a popřát všem dnešním finalistům, všem dnešním oceněným, protože to je opravdu zážitek sledovat to, co naše lidi dokážou. Díky. Děkuji a gratuluji. Toto je podnikatel roku 2012, pan František Piškanin ze společnosti Hopi.